Okay, hello everyone. Ahoj všichni. Last week we had the privilege to meet again after 1.5 years, the German group. Minulý týden jsme měli tu možnost setkat s německou skupinkou po dlouhé době. And I was reminded how it is to have classes live and not via Zoom, live in person. A bylo mi připomenuto, jaký to je se setkávat osobně, nejenom přes Zoom. And I must really say, I miss the meetings in person. A musím opravdu říci, že mě chyběly ty setkání osobní. The fellowship, seeing each other. To setkání, že jsme se mohli vidět navzájem. But also the classes are completely different than when you do them online. Ale ty třídy jsou také úplně jiný, než když je děláte online. So I wish we could meet in person. Přála bych si, abychom se mohli setkat osobně. But I'm happy that there is Zoom. Ale jsem šťastná, že máme Zoom. And that in times like these we can have meetings. A že i v takovýchto časech my můžeme mít kempová setkání. So I personally like to be very interactive in the classes I give. Já osobně jsem ráda interaktivní v našich třídách, které máme. So don't be too far off the computer or your device. Takže nebuďte příliš daleko od vašeho počítače nebo přístroje. I'll be asking questions. Budu se ptát na otázky. And I will keep an eye on your answers in the chat. A budu sledovat odpovědi v komentářích. But before I start now, I would like to have a silent word of prayer. Ale než začneme, ráda bych se s vámi pomodlila. Tichá modlitba to bude. Amen. Amen. I start with a question. Začnu otázkou. And my question is, as a Christian, a moje otázka je jako křesťané, as an Adventist, a adventisté, as a member of the Present Truth Movement, jako členové přítomné pravdy, what is my main goal in life? Jaký je můj hlavní cíl v životě? So you can answer in the chat, you have to write. Takže můžete odpovídat v komentářích, můžete napsat. So someone says to be part of the 144,000. Někdo odpověděl být součástí 144 000. Bring others into the fold, I would suggest. Přivést další do stáda. What else? Co dále? To help as many people as possible. Pomoci tolika lidem, jak jenom je možno. To reflect his character, to understand the message and help harvest. Zobrazovat charakter, ukazovat na to poselství. Trust and obey. Poslouchat a věřit. To be changed. Být změněný. There it is. To have eternal life. Mít věčný život, tady to je. So, good answers. The one I was looking for. Dobrý odpovědi, ale ta, kterou já jsem hledala. Isn't it all our goal to go to heaven? Není náš všech goal, abychom se dostali do nebe? To go from this earth to the new earth? Dostat se z této země na novou zemi? And have eternal life. A mít věčný život. So I don't know if you remember the classes of the school in Portugal 2020. Nevím, zda si pamatujete ty třídy z Portugalska z roku 2020. But at that school, my thinking about heaven changed. Ale na této škole moje přemýšlení ohledně nebes se změnilo. It's Parmender's fault.
jak pán Mender mluvil, because he's teaching us through parable method protože on nás učí skrze parabolické metody, how heaven will be like. Jaký bude nebe. And as Christians, of course, we want to go to heaven. A jako křesťané samozřejmě, že my chceme jít do nebe. But as we get to know how heaven is, ale jak my přicházíme na to, jaký je nebe, if some of us would be true to ourselves, kdyby někteří z nás byli opravdu pravdiví k sobě some of sami, us would say, if that's how heaven is like, někteří z nás by řekli, pokud je toto, jaký nebe opravdu je, I don't want to go. Tak já nechci jít. But no one would really say that, right? Ale nikdo by tohle opravdu neřekl, je to tak? So what's the solution? Takže jaký je to řešení? Instead of saying, I don't want to go to heaven, místo toho, abychom říkali, já nechci jít do nebe, you just change the way how heaven is. Tak vy jenom změníte to, jaký to and nebe keep je. the traditional understanding we had about heaven. A snažíte se držet to tradiční porozumění toho, jaký my máme ohledně nebe. So I hope we all want to go to heaven still. Takže já doufám, že stále všichni chceme se dostat do nebe. Despite the development of the message the last 2 years. I navzdory rozšíření toho poselství za poslední 2 roky. And in the 2 presentations I will have. A v těch 2 prezentacích, které budu mít, I want to address how we get to go to heaven. Chci se zabývat tím, jak se dostaneme do nebe. So I will draw heaven on this board now. Takže budu malovat nebe tady na tu tabuli teď. And I'll just make it as this cloud. A udělám to jako tento mrak. That's heaven. Toto nebe. And we are down here. Toto je nebe. And we want to go up to heaven. A my se chceme dostat do nebe. What do we need in order to get to heaven? Co potřebujeme k tomu, abychom se dostali do toho nebe? So you can answer again in the chat. Můžete opět odpovídat v komentářích. What does this person need in order to go to heaven? Co tento člověk potřebuje k tomu, aby se dostal do toho nebe? So, and I want to give a little hint. Takže chci dát malou nápovědu. There are several steps. Je tu několik kroků. And tonight or this morning, depending on your time zone. A dnes záleží na vaší časové zóně. I want to trace the steps. Já chci zkusit udělat 3 kroky. So heaven is where we want to go. Takže nebe je to, kam my se chceme dostat. What's the primary thing we need? Co je ta základní věc, kterou potřebujeme? So some say a sanctified character. Někdo říká posvěcený charakter. To live the life and character of Christ. Žít život a charakter Krista. Meet the standards. Dostat se k těm standardům. A passport. Pas. 2 words. 2 slova. Good. Yeah, we need to want to go. A new body, a plan. My musíme chtít jít, potřebujeme tělo a plán bez hříchů. So what's the standard Adventist understanding? What do we need for heaven, to go to heaven? Takže co je to standardní adventistická věc? Co my potřebujeme k tomu, abychom se dostali do nebe? To love how heaven is, to know God. Milovat, jaká jsou nebesa, znát Boha. 7 steps of salvation. Yeah, it's not really what I want to see. 7 kroků, teď se nerozuměla čeho. To není opravdu to, co chci. I gave a set of notes to the translators. Dala jsem pár poznámek překladatelů. We will turn to those. Takže my půjdeme k ním. So we'll go to the
first quote, which comes from Christ Object Lessons. Takže první citát je z Kristových podobenství, COL, Page 332, paragraph 3. 332, paragraf 3, anglické stránkování. Christ Object Lessons, page 332, paragraph 3. Kristova podobenství 332, paragraf 3. It says there, a character formed according to divine likeness is the only treasure we can take from this world to the next. Říká se tam, charakter utvořený podle boží podoby je jediným pokladem, který si můžeme odnést z tohoto světa na onen. Those who are under the instruction of Christ in this world will take every divine attainment with them to the heavenly mansions. Ti, kdo jsou na tomto světě pod Kristovým vedením, si sebou do nebeských příbytků odnesou každý boží úspěch. And in heaven we are continually to improve. A v nebi se máme neustále zdokonalovat. How important then is the development of character in this life? Jak důležitý je tedy rozvoj charakteru v tomto životě? So, what do we need in order to go to heaven? Takže co tedy potřebujeme k tomu, abychom se mohli dostat do nebe? I don't know if the chat is open to everyone again. Nevím, jestli ten chat je opět, ty komentáře jsou otevřený pro všechny. So, in order to get to heaven, takže k tomu, abychom se dostali do nebe, if the only thing we take with us to heaven pokud je jediná věc, kterou si sebou vezmeme do nebe, is our character, a to je náš charakter, then what should we focus on? Tak na co bychom se tedy měli zaměřovat? It's our character. Je to naše, teď si nerozumím. So our character is a correct character is needed for us to go to heaven. Takže my potřebujeme správný charakter k tomu, abychom se mohli dostat do nebe. And in order to have the correct character, a k tomu, abychom měli ten správný charakter, we need to ask ourselves, is our character okay at the moment? Tak se musíme sebe zeptat, je náš charakter v pořádku momentálně, v tomto momentě? Normally would say no. Normálně bychom řekli ne. So we know that we need to have a character change. Takže my víme, že my musíme náš charakter změnit. Nebo musí být změněn. And when we receive this new character, what do we call this? A když my získáváme tento nový charakter, jak to nazýváme? What does Christ promise us that he will give us in the Bible, and also Ellen White talks a lot about it. Co nám Kristus slíbil v Bibli, že nám dá, a také Ellen Whiteová o tom hodně mluví. The Bible says, or Christ says, that he wants to give us what? Bible říká, že máme dostat a new heart. Nové srdce. So in order to get to heaven, we need to have a new heart. Takže k tomu, abychom se dostali do nebe, my musíme mít nové srdce. And in order to receive a new heart, a k tomu, abychom my získali nové srdce, we need to have a character change. Tak musíme mít změněný charakter. If we want to go to heaven, kdo chce jít do nebe, we need a new heart. Tak tomu potřebujeme nové srdce. And in order to receive a new heart, a k tomu, abychom získali nové srdce, we need to have a change of character. Musíme mít změněný charakter. So before we ask ourselves now the next question,
Takže předtím, než se zeptáme sebe samých, teďka bude další otázka. We could also ask ourselves what should be the next question. My bychom se také mohli zeptat, co by měla být další otázka. The next question should be, how do I change my character? Ta další otázka by byla, jak změním svůj charakter? But before we go to that question, ale předtím, než se dostaneme k této otázce, I want to focus a little bit about this new heart. Tak bych se trochu chtěla zaměřovat na toto nové srdce. For this we will read another Ellen White quote. A pro toto my si přečteme další citát z Ellen Whiteové, which comes from messages to young people. A to jsou poselství pro mladé lidi. Page 71. Takže MYP, strana 71, paragraf 1 až 3. Actually, it's more. Vlastně bude toho ještě více. I'm not sure if we will read everything. Nevím, jestli si přečteme úplně všechno. 71, 72. 71, 72. So in paragraph 1, takže v tom paragrafu 1, on page 71 in messages to young people, na straně 71 MYP, we have the Bible verse quoted, tak máme tam biblický verš z Bible, where it says, a new heart also will I give you, a new spirit will I put within you, and I'll take away the stony heart out of your flesh, and I will give you a heart of flesh. Kde se říká, tehdy vás pokropím čistou vodou a budete čistí. Od všech vašich nečistot a od všech vašich modlářských hříchů vás očistím. Dávám také nové srdce a nového ducha do vás vložím. Odejmu z vašeho těla srdce kamene a dávám z masa. What is this new heart? Takže otázka teďka je, co je to nové srdce? Let's read paragraph 2. Pojďme si přečíst paragraf 2. Many who speak to others of the need of a new heart do not themselves know what it meant by these words. What is meant by these words? Mnozí z těch, kdo mluví k druhým o potřebě nového srdce, sami nevědí, co se těmito slovy myslí. The youth especially stumbles over this phrase, a new heart. Zvláště mladí lidé o tuto větu nové srdce zakopávají. They do not know what it means. Nevědí, co to znamená. And my suggestion is, neither do we. A můj návrh je, že ani my to nevíme. So we should, since the latest 2017. Ale my bychom měli už od pozdního roku 2017. They look for a special change to take place in their feelings. Oni se snaží vidět speciální místo ve změně v jejich citech. And this they term conversion. A tímto si myslí, že toto nazývají obrácení. Thousands have stumbled to ruin, not understanding the expression, ye must be born again. Kvůli tomuto omylu se tisíce lidí potáceli v troskách, protože nerozuměli výrazu, musíte se znovu narodit. So Ellen White is addressing here a problem. Takže Ellen White se tu zabývá problémem, that we do not know, that people do not know what it means to have a new heart. Kde lidé nevědí, co to znamená dostat nové srdce. What do people think? How can you tell that you have a new heart? Co si lidé myslí? Jak si myslíte, co to znamená mít nové srdce? So when you have a new heart, takže když máte nové srdce, how do they base that understanding that they have this new heart? Jak je založeno toto nové porozumění tohoto nového srdce? So the quote gives us the answer. Takže ten citát nám dává odpověď. Thank you, the chat is open again. That's good. So this new heart, in the quote, what do they say this new heart is based upon?
Takže v tomto citátu se říká, že to nové srdce je založeno na čem? Feelings. Na pocitech. Now comes the test question. A teďka přichází testující otázka. Feelings, are they your upper or your lower nature? Pocity, jsou to vaše horní nebo dolní So it's lower nature. přirozenost. Je to spodní přirozenost. Nižší, pardon, So if nižší. if we're familiar with the study of the nature of man, Takže pokud jsme seznámeni se studiem přirozenost člověka, we should already know that something is off here. tak my už bychom měli vědět, že tu je něco špatně. So in order to get to heaven, takže k tomu, abychom se dostali do nebe, we need a new heart. My potřebujeme nové srdce. But people think, ale lidé si myslí, that a new heart že to nové is based srdce upon feelings. je založeno na pocitech. Paragraph 3 in the quote. Paragraf 3 v tom citátu. Satan leads people to think that because they have felt the rapture of feeling, they are converted. Satan vede lidi k tomu, aby si mysleli, že když pocítili vytržení z pocitu, jsou obráceni. But their experience does not change. Ale jejich zkušenost se však nemění. Their actions are the same as before. Jejich jednání je stejné jako dříve. Their lives show no good fruit. Jejich život neukazuje dobré ovoce. They pray often and long. Často se dlouho modlí. And are constantly referring to the feelings they had at such and such a time. A neustále se odvolávají na pocity, které měli v té a té době. But they do not live the new life. Nežijí však novým životem. They are deceived. Jsou oklamáni. Their experience goes no deeper than feeling. Jejich zkušenost nejde hlouběji než k pocitům. They build upon the sand, and when adverse winds come, their house is swept away. Staví na písku a když přijde nepříznivý vítr, jejich dům je smeten. So, because people are thinking a new heart means to feel it. Lidé si myslí, že nové srdce znamená něco cítit. What happens now to other people who are seeing this heart? Teď jsem neslyšela, špatný internet. So I repeat that sentence. It seems to be that I had an internet problem. So these people who claim to have this new heart because of their feelings. Tyto lidé, co tvrdí, že mají nové srdce díky svým pocitům. What happens to other people around those people? Co se děje dalším lidem kolem těchto lidí? Paragraph 4. Paragraf 4. Many poor souls are groping in darkness, looking for the feelings which others say they have had in their experience. Mnoho ubohých duší tápe ve tmě a hledá pocity, o nichž jiní tvrdí, že je zažili. Now it's not just a problem of the person who wants to go to heaven. A teď to už není jenom problém toho člověka, který chce se dostat do nebe. That this person doesn't understand what a new heart is. Že tento člověk nerozumí tomu, co to je to nové srdce. But this person is also a bad example. Ale tento člověk je také špatný příklad. And keeps others in darkness. A drží vlastně další lidé v té temnotě. So now Ellen White clarifies what a new heart means. Takže teď Ellen Whiteová vyjasňuje, co to znamená mít nové srdce. This is wrong. Takže toto je špatně. Lower nature or lower powers. Nižší přirozenost, nižší síly. So Ellen White tells us what a new heart is. Takže Ellen Whiteová nám říká, co je to nové srce.
On page 72, paragraph 1, same quote. Takže 72, paragraf 1. When Jesus speaks of the new heart, Když Ježíš mluví o novém srdci, he means the mind, the life, the whole being. myslí tím mysl, život, celou bytost. To have a change of heart is to withdraw the affections from the world and fasten them upon Christ. Změnit srdce znamená odejmout náklonnost světu a upnout je na Krista. And now I suggest Ellen White explains what Christ means when he talks about this new heart. A teď Ellen Whiteová vysvětlí, co Kristus myslí tím, když říká mítej to nové srdce. So Christ says a new heart means Takže Kristus říká, že mít nové srdce znamená the mind, the life, the whole being. Mít mysl, život a celou bytost. And what does Ellen White say now? A co říká teď Ellen Whiteová? She says to have a new heart is to have a new mind, new purposes, new motives. Mít nové srdce znamená mít novou mysl, nové cíle, nové pohnutky. I hope we can see that little repeat and enlarge here. Doufám, že to vidíme, že to je malinký opakování a zvětšování. So, what does Ellen White tell us what a new heart looks like? Takže co Ellen Whiteová nám říká, jak vypadá to nové srdce? A new heart is Nové srdce je a new mind. Je to nová mysl. I don't want to say it wrong. A new mind, new purposes. Nové cíle. And new motives. A nové pohnutky. Now I'm asking you. Já se vás ptám. What part of the nature of man is that? Jaká část přirozenosti člověka je toto? Where's the mind? Where are motives? Kde je ta mysl? Kde jsou ty motivy? Yeah, it's higher nature. Ano, je to ta vyšší přirozenost. So we can see here what the problem is. Takže my tu vidíme, co je tím problémem. People who do not understand what a new heart is. Lidé, co nerozumí, co to znamená mít nové srdce. What don't they really understand? Čemu oni opravdu nerozumí? Nerozuměla jsem, internet vypadl. What subject are people misunderstanding if they don't understand what a new heart is? Jakému předmětu lidé špatně rozumějí, když mají špatně rozumění špatně tomu novému srdci? Přirozenost člověka. So, since we have that established, takže teď, když jsme si toto ukázali, let's go back to our character change. Pojďme zpět k naší změně charakteru. So we have this little person here. Takže máme tady toho malého člověka. And this person wants to go to heaven. A tento člověk se chce dostat do nebe. We understand that the only thing we can take with us to heaven is our character. My rozumíme, že jedinou věc, kterou s sebou můžeme vzít do nebe, je náš charakter. And God tells us that we need a new heart. A Bůh nám říká, že my potřebujeme nové srdce. A new heart is needed to enter heaven. A nové srdce je potřeba k tomu, abychom vstoupili do nebe. And Ellen White tells us, a Ellen Whiteová nám říká, a new heart is a new mind, a new purposes, new motives. Ellen Whiteová nám říká, že nové srdce je mít novou mysl, nové cíle, nové motivy. What is the sign of a new heart? Co je znamením nového srdce? A changed life. Změněný život. So the sign is a changed life. Takže to znamení je změněný život. What the difference is
jsou ty rozdíly. If you just have a changed feeling, Pokud máte pouze změněné pocity, or if you have a changed life, anebo jestli máte změněný život. people who do not understand what it means to have a new heart Lidé, kteří nerozumí, co to znamená mít nový srdce, will base their faith upon feelings. tak budou zakládat svoji víru na pocitech. But what are feelings like? Ale jaký jsou naše pocity? How do they work? Jak oni fungují? They changeable. Oni se mění. They come and go like waves. Přichází a odchází stejně jako vlny. And in opposite, A naopak, if you understand what it means to have a new heart, pokud rozumíte tomu, co to znamená mít nové srdce, and that it's connected with these things, a že to je spojeno s těmito věcmi, the sign will not be changed feelings, to znamení nebude změněné pocity, but a changed life. ale změněný život. Now I'm asking you, A teď já se vás ptám, it's not in my notes, so this is a detour. toto není v mých poznámkách, When your life changes, když váš život se mění, how comfortable is that? jak pohodlné je toto? So I get that sometimes life changes can be nice and positive, Beru to tak, že někdy změna života může být pěkná a pozitivní, but a change, what's another word for a change? co je další slovo pro změnu? How about a turning point? Co třeba otočný bod? And what does Ellen White say happen at turning points? Co Ellen Whiteová říká, že se děje v otočném bodě? What happens at turning points? Co se děje v otočném bodě? She speaks about the church, external and internal events, but let's talk about the personal. Ona mluví o církvi, o externích a vnitřních věcech, ale pojďme mluvit o tom, nevím čem. Turning points are crises. Otočný bod, to jsou krize. And what is given at this crisis? A co je dáno v těchto krizích? Light is given in that crisis. Světlo je dáno v těchto krizích. And you can accept it. A vy to můžete akceptovat. And you can have progress in your journey. A můžete mít progres v této cestě. Or you can reject it. A nebo to můžete zamítnout. And what follows when you reject the light? A co následuje, když odmítnete to světlo? Shipwreck. Ztroskotání lodě. We need to understand the nature of man. My musíme porozumět přirozenosti člověka. We need to understand what it means to have a new heart. My musíme porozumět tomu, co to znamená mít nové srdce. It's not about feelings. Není to o pocitech. It's about to have a changed life. Je to o tom mít změněný život. New motives, new purpose, and new mind. Novou mysle, nové cíle a nové motivy. So coming back to our character. Takže vracíme se zpět k tomu charakteru. How's character changed? Jak se charakter mění? So in order to know how I can change my character, what do I need to know? K tomu, abych mohla vědět, jak změnit svůj charakter, co musím vědět? If I say I want to change my character, pokud já říkám, že já chci změnit svůj charakter, how do I go about it? co musím Someone udělat? says you need to know the character of Christ. Comparison, information, compare and contrast. Porovnání informace, porovnání, kontrastování. First get the info.
První dostat Increase of knowledge. informace, zvýšené poznání. So how about know what to need to change, okay? Interesting Vědět, co je answers třeba again. změnit. Jsou to zajímavé odpovědi. So how about you need to know how your character works? A co třeba to, že byste měli vědět, jak váš charakter funguje. Before you can change your character, you need to know how your character is put together. Předtím, než můžete změnit váš charakter, musíte vědět, jak váš charakter je dán dohromady. And how is our character put together? A jak je náš charakter dán dokupy? Experiences, thoughts and feelings. Zkušenosti, myšlenky, pocity. Thoughts and feelings again. Myšlenky, Habits. pocity, I'm zvyky. going with habits. Já jdu se zvykama. Our character is put together by, I'm moving our person. Náš charakter je dán Over here. dokupy. Přesunu našeho člověka sem. So we need habits. My potřebujeme zvyky. Let's read a quote. Pojďme si přečíst citát. So it's quote number 3, Je to citát číslo 3 last sentence. a je to poslední věta. Christ Object Lessons, page 356, paragraph 2. Kristovy podobenství COL 356,2 anglické stránkování. 356, paragraph 2. 356, paragraf 2. Actions repeated form habits. Tak opakované činy vytvářejí návyky Habits form character, a návyky formují charakter and by the character, our destiny for time and for eternity is decided. a podle charakteru se rozhoduje o našem osudu pro čas i pro věčnost. So another quote, also we're just going to read one sentence. Další citát, opět přečteme pouze jednu větu. It's 11 manuscript releases. Je to 11 MR Page 194, paragraph 1. 194, paragraf 1. There she adds a little detail. That's why we're reading this. Toto přidává ještě trošku další detail, to je proč to čteme. Never forget that thoughts work out actions. Nikdy nezapomínejte, že myšlenky plodí činy. Repeated actions form habits, Opakované činy vytvářejí návyky and habits form character. a návyky utvářejí charakter. So let's summarize. Let's bring this to the board. Takže pojďme si toto shrnout, pojďme to dát na tabuli. How's our character put together? Takže jak je náš charakter dán dokupy? So what comes first? Co přichází první? I know it's difficult. We read those quotes only once. Thoughts come first. Myšlenky přicházejí první. And from thoughts come what? A z těch myšlenek přichází co? From thoughts come actions. A z těch myšlenek přicházejí akce. Ty činy. And then what do I have to do with the actions? A pak co musím dělat s těmi činami? Repeated actions S těmi činy. Musíme zopakovat ty činy, form habits. aby se nám sformovaly ty zvyky. And habits form what? A ty zvyky nebo návyky formují co? Vytvářejí co? Take this away. And habits form character. A ty návyky vytvářejí charakter. And your character will decide what? A váš charakter rozhodne o čem? Your destiny. O vašem osudu. If you go to heaven. Pokud zapůjdete do nebe. So your character
will decide if you go to heaven Takže váš charakter or if you have eternal death. rozhoduje, zda půjdete do nebe, anebo budete mít věčnou smrt. When we want to go to heaven, Pokud chcete se dostat do nebe, it's important that we know what it means to have a new heart. tak je pro nás důležité, abychom věděli, co to znamená mít nové srdce. And a new heart is in connection with character change. A nové srdce je spojené se změnou charakteru. We need to understand how our character is put together. My musíme porozumět tomu, jak je náš charakter dán dokupy, in order that we can start working on ourselves to change it. k tomu, abychom mohli začít pracovat na sobě, abychom to mohli změnit. And one big understanding about character change is habits. A jedno velké porozumění o změně charakteru jsou zvyky. Thoughts, Návyky. repeated actions, habits. Myšlenky, opakované činy, návyky. They make up our character. A oni vytvářejí náš charakter. I don't know if someone is in the audience who has read the book. Nevím, zda to je někdo, kdo četl knihu The Power of Habit. moc Talks about this part here. návyků. Mluví to o této části tady. And in this book they give I'm not encouraging anyone that they now have to read that book. Já tím nechci povzbuzovat lidi, aby si přečetli tu knihu, but they give an interesting visual understanding of how habits work. ale oni dávají zajímavou vizuální porozumění toho, jak ty návyky fungují. A habit is the following. A ten návyk je to následující. You have I rub out the quotes. I think these quotes are very common in the movement and also in Adventism. Smažu ty citáty, ale myslím si, že tyto citáty jsou velice známé v adventismu. How does a habit work? Jak ty zvyky fungují? A habit works that you have a trigger. Funguje to tak, že máte něco, co váš jako takový spouštěč. So something triggers you. Takže něco ve vás něco spustí. Where you want a reward. A vlastně vy chcete něco dostat za to. In order to get there, you have a routine. A k tomu, abyste se dostali k té odměně, tak musíte mít rutinu. So during the day, takže během dne our brain makes millions of small little decisions. Náš mozek dělá miliony malých rozhodnutí. And our brain tends to be very lazy. A náš mozek má tendenci být opravdu líným. If we would make consciously every single one of these little million decisions, we would be very exhausted. Kdybychom dělali vědomě těchto malých milion rozhodnutí, tak bychom byli opravdu unavení. So our brain looks for patterns, repeated actions. Takže náš mozek hledá vzory, opakované vzory, činy. Where the brain can switch on autopilot. Kde ten mozek může přejít na autopilot. And use its strength for some more important things. A použít tu sílu na více důležité věci. And when you have a habit, a když máte zvyk, návyk, that is exactly what happened in your brain. Tak to je přesně to, co se děje ve vaší mysli. There is a trigger. Je tu něco, ten nějaký spouštěč. And your brain will switch to autopilot. A vaše mysl přepne na autopilota. Have a routine. Má to svoji rutinu. And then you get the reward. A pak vy vlastně dostanete tu odměnu.
and you are feeling your brain is satisfied. A vaše mysl je spokojená. So, but what happens now if I have a bad habit? Ale co se teď děje, pokud já mám špatné návyky? I know I need to change my character. Já vím, že já musím změnit svůj charakter. I need to change my character. Musím změnit svůj charakter. Is equal to. A rovná se to čemu? To what? Čemu? Change my habits. Změně svých návyků. So, in order for me to change my habits, what do I need to do? Takže pro mě, abych změnila své návyky, co musím dělat? What's the first primary thing what we need to do? Co je ta první základní věc, kterou musíme udělat? Not the thoughts. Nejsou to myšlenky. If actions, change your actions, Činy, right information, činy, správné understand the informace, trigger, yeah? porozumění So I'll make it really simple. spouštěči. Dobrá, udělám to velice jednoduché. If I know I have bad habits, Pokud já vím, že já mám špatné návyky and I want to change my bad habit, a pokud já chci změnit svoje špatné návyky, what or whom do I need to examine? koho nebo co musím prozkoumávat? Not Christ. Ne Krista. Self. Sebe. I first have to examine myself. Já první musím prohledávat sebe samého. I need to examine my habits. Musím prozkoumávat svoje činy, svoje zvyky, pardon. What návyky. are my habits? Co jsou moje návyky? And then, as said before, A pak, jak jsem řekla už předtím, if I know I have bad habits, pokud já vím, že mám špatné návyky, where in this process do I need to watch out for? kde v tomto procesu, na co musím se zaměřovat, co musím sledovat? Is it the reward or the trigger? Je to ta odměna, anebo ten spouštěč? It's the trigger. Je to ten spouštěč. So, and I know now that I have a bad habit. Takže já teď vím, že mám špatný návyk. And I come into the situation where the trigger of the bad habit is active. A já přicházím k této situaci, kde ten spouštěč špatných návyků je aktivní. How do I change the habit? Jak změním ten návyk? And I know it's a hard question. Já vím, že je to těžká otázka. Walk away from the trigger, change the routine. Odejít od toho spouštěče, změnit rutinu. Change the trigger. Změnit spouštěč. Stop doing it. How do I stop doing it? Přestat to dělat. Jak to přestanu dělat? Yes. Form a new habit. How do I do that? Ano, z nového návyku. Jak to mohu udělat? So when I come in the situation where I know I'm triggered for my bad habit, takže pokud přijdu k té situaci, kde vím, že je ten spouštěč těch špatných návyků, I like slow thinking. Mám ráda pomalé přemýšlení. When I get to the trigger, když se dostanu k tomu spouštěči, I have a split moment, a very short, brief moment, tak v tom malinkým, kratonkým momentě, where I can use what? Kde mohu What použít tool can I use to change everything? Jakou pomůcku mohu použít k tomu, abych změnila všechno? The will. And what Vůli. does Ellen White say we need to know? Vůli. A co Ellen Whiteová říká, že my musíme znát? Steps to Christ, page 47, paragraph 1. Kroky ke Kristu. 47, paragraph 1.
SC 47,1. So when we read about the new heart, Takže když jsme říkali o tom Ellen White novém told us srdci, that people have the problem Ellen Whiteová nám říkala, že lidé mají problém, that they have these feelings, že oni mají tento pocit, but nothing changes in their life. ale nic se nemění v jejich životě. And the same situation she's describing here when it comes to the will. A stejnou situaci ona popisuje tady, když se zabývá tu vůlí. Let's read the quote. Pojďme si přečíst ten citát. Quote number 4 in the quotes. Citát číslo 4. Many are inquiring, how am I to make the surrender of myself to God? Mnozí se ptají, jak se mám odevzdat Bohu. You desire to give yourself to him, but you're weak in moral power, in slavery to doubt and controlled by the habits of your life of sin. Toužíte se mu odevzdat, ale jste slabí v morální síle, v otroctví pochybností a ovládání návyků svého hříšného života. So every time you get to the trigger, takže pokaždé, co se dostaneme k tomuto spouštěči, you're just a slave to the routine. Tak jste jenom otroci v té rutině. And the question is, how do I get out of this? A ta otázka je, jak se z toho dostanu? You cannot control your thoughts. Vy nemůžete kontrolovat vaše your myšlenky, impulses, your affections. Vaše impulzy a vaše náklonnosti. Basically, your lower powers, your lower nature is reigning you. Vy vlastně dovolujete, aby vaše nižší přirozenost vás ničila. Regieren. The knowledge of your broken promises and fortified pledges weakens your confidence in your own sincerity and causes you to feel that God cannot accept you. Vědomí vašich porušených slibů a propadlých závazků oslabuje vaši důvěru ve vlastní upřímnost a vyvolává ve vás pocit, že vás Bůh nemůže přijmout. I'm 100% sure that everyone has that in their lives. Jsem si 100% jistá, že všichni máte toto ve svých životech. That we are slaves to our habits. Že my jsme otroci našich zvyků. But we see the message is teaching us that we need this changed heart, this changed character. Sorry, the changed character, the new heart. Ale my vidíme v tomto poselství, že my potřebujeme mít změněný charakter, nové srdce. But I'm saying that most of us are in this problem. How? Většina z nás je v tomto problémě, kde se ptají jak. I see the message, but how to put it in my life? Vidím to poselství, ale jak to mohu dát do svého života? My suggestion is, můj návrh je, if you're sincere about going to heaven, pokud vaše, teď jsem nerozuměla, not the illusion we had about heaven, jít do nebe, ne ty iluze, které máme, jít ohledně toho jít do nebe, but the present truth, ale ta přítomná pravda, how heaven will be like, jaké bude nebe, based upon parable methodology, založeno na podobenské metodologii, and you still want to go, a vy stále chcete jít, you need to trace these steps and understand each one of them. Tak vy musíte stopovat tyto kroky a musíte porozumět každému z nich. A new heart. Nové srdce. Not feelings, ne pocity, but higher nature. Ale vyšší přirozenost. A new mind, new purposes, new motives. A nová mysle, nové cíle, nové návyky, motivy. When you want to receive this new heart, you need a changed character. Pokud chcete získat to nové srdce, tak musíte mít změněný charakter. You need to change this. Musíte toto změnit. It says new motives. Říká se tam nové motivy. A new purpose why you want to go to heaven, for example.
Nový cíl pro jít do nebe například. A new way of thinking. A nový způsob přemýšlení. A changed life. Změněný život. But a changed life most of the time comes with a crisis. Ale změna života ve většině případech přichází s krizema. And a crisis starts because light was given. A krize začínají, protože světlo bylo dáno. And two groups develop. A dvě skupiny se vyvíjí. Those who accept the light and those who reject. Ty, co akceptují světlo a ty, co to odmítnou. And what is the sign of the group who is accepting the light? Co je to znamení té skupiny, která akceptuje to nové světlo? What's the sign? Co je to znamení? New habits? Nové návyky? Close. A changed life. Změněný život. Ellen White says, this is the sign. Ellen Whiteová říká, toto je to znamení. So, to go deeper, we need to understand how our characters put together. Abychom se dostali hlouběji, musíme porozumět tomu, jak náš charakter je dán do kupy. The lines tell us we are adults, we're no longer children. Ta linie nám říká, že my už jsme dospělými, my už dále nejsme dětmi. We should not be just able to quote Ellen White. My bychom neměli jenom být schopní citovat Ellen Whiteovou. We should be able to tell people and teach them. My bychom měli být schopní učit lidé, how they can put this into their practical life. Jak by oni toto měli zvládat, dát do svého praktického života. As Elder Parmenter has said it in the past, jak starší Parmenter řekl v minulosti, it is like a dead letter. Je to jako mrtvý dopis. The Bible or the Ellen White is like a dead letter. Bible nebo Ellen Whiteová je jako mrtvý dopis. If we don't act upon these things. Pokud my neděláme tyto věci. That's what the Seventh-day Adventist Church does. To je to, co církev Adventistů 7. dne dělá. The quotes we read tonight are nothing new, they're common in Adventism. Tyto citáty, které jsme četli dnes, tak to není nic nového v adventismu. But there seems to be missing that sign. Ale zdá se, že tam chybí toto znamení. And it's this movement. A je to toto hnutí, who is Ephesus, který je Efesus, who is Ephesus, který je Efesus, this movement who is Ephesus, toto hnutí, které je Efesus, who is closing that gap, a který uzavírá tuto mezeru, where you have the quotes here and your life here. Kde máte ty citáty tady a váš život tady. And you have the quotes here and your life you have here. Máte vaše citáty tady a váš život tady. Together, what do we call this? A když tyto dvě věci přichází společně dokupy, co nám to říká? What does Ellen White call it? Jak to nazývá Ellen Whiteová? When we start to live what we preach. Když my začneme žít to, co kážeme. Divinity and humanity combined. That's the one thing I was thinking about. Lidskost a božství je zkombinováno, to je to, co jsem měla na mysli. Thank you. The living testimony. Žijící svědectví. Ellen White says the living testimony will be revived. Ellen Whiteová říká, že živé svědectví bude It's when we have this. Znova. And in order to have this, we need to understand the habits. Tak když máme toto a když máme toto, tak k tomu musíme porozumět. In order to understand our habits, a k tomu, abychom porozuměli ten návykům,
We need to self-analyze. My musíme prohledávat sebe samotné. We need to understand this process. My musíme porozumět tomuto procesu. Find the triggers of our bad habits in our life. Najít ty spouštěče našich špatných návyků v našich životech. And then we need to apply what Ellen White tells you in Steps to Christ. A pak musíme aplikovat to, co nám Ellen Whiteová říká ve těch what you need to understand, that's back in the quote, what you need to understand is the true force of the will. Čemu musíte porozumět je pravé síle vůle. This is the governing power in the nature of man. Toto je ta vládnoucí síla v přirozenosti člověka. The power of decision or of choice. Ta moc rozhodnutí a nebo výběru. Everything depends on the right action of the will. Vše záleží na správném činu vůle. The power of choice God has given to man. Tu moc vůle výběru Bůh dal člověku. It's theirs to exercise. A je to jejich, aby oni to cvičili. And the bold sentence in the next paragraph. A v dalším paragrafu. Through the right exercise of the will, an entire change may be made in your life. Tím, že budete procvičovat svoji vůli, teď se nerozumí co, tak budete moci žít novým životem. The will. Co je nezbytné? Ta vůle. The will or power of choice. Ta vůle anebo moc výběru. So if we want to have a new heart, takže pokud chcete mít nové srdce, and we want to have this change of character, a chcete mít tady tu změnu charakteru, it's not enough to just read the quotes, nestačí jenom si přečíst ty citáty and pray long. A modlit se skrze to. We have to get familiar with our nature. My musíme se seznámit s naší přirozeností. How is our character put together? Jak je náš charakter dán dokupy? Self-analyzing. Prozkoumáváním sebe samých. What are the triggers to my bad habits? Co spouští naše špatné návyky? And then the secret is a pak to tajemství je to use the will, your will, použít tu svoji vůli to change those habits, abyste změnili ty návyky, to change the routine. Změnit tu rutinu. I'm not an expert on the subject of will. Nejsem expertem na předmět ohledně vůle. But I'm coming to understand that we haven't spent enough time to understand how our will works. Ale mám pocit, že jsme nestrávili dostatek času tím, jak naše vůle funguje. Because I find if the will is the turning point for us to change our life, protože já mám pocit, že pokud ten bod obratu v našich životech, then I'm asking myself, how much do we know about the will? Myslím, že řekla mění životy, tak pak se ptám sebe samý, jak moc víme ohledně té vůle. How much do we know about the will, how it works, where it lays, can we influence it? Jak moc víme o té vůli, kde to leží, jak to funguje, jaký to má vliv na nás. And the interesting is that there is a book about the will. A je zajímavé, že je tu kniha o vůli. And it's in our generation. A je to v naší generaci. That there's new knowledge about how willpower works. Že to je nová znalost o tom, jak vůle funguje. So in our generation, we don't have to just read a quote. Takže v naší generaci my si nemusíme jenom přečíst ten citát.
and see, okay, I need to understand the will. A vidět, OK, já musím porozumět té vůli. But we can all actually go into science and understand how our will works. Ale my vlastně můžeme jít k té vědě a vidět, jak naše vůle vlastně funguje. My class is not upon the will. Moje učení není ohledně vůle, But I'm just giving one example. ale já chci dát jeden příklad. Did you know that you have a set amount of willpower? Věděli jste, že máte určitou nastavenou And with every decision you make during your day, té vůle a záleží na to množství rozhodnutí, které that děláte. your willpower is depleted. It becomes less and less. Takže vaše vůle začíná být oslabena méně a méně. Or another example. Nebo další příklad. If you don't have breakfast in the morning, pokud nemáte snídaní ráno, your brain doesn't have enough sugar, váš mozek nemá dostatek cukru, so that your willpower can work in its full capacity. A tak vaše mysl může fungovat v plné velikosti. And what can result? A co může způsobit? Is decision fatigue. Thank you. Co to může způsobit je unavenost těch rozhodnutí. So, or stress, for example. Takže náš stres například. If you're a very stressed person, you're more likely to deplete your willpower. Pokud jste opravdu stresující člověk, tak můžete hodně jednoduše snížit vaši vůli, tu sílu vůle. Pokud jste si nerozuměla, co? How much of a useful help can these be to us? Jak hodně nápomocné to může být pro nás? In order to exercise willpower correctly. Tomu, abychom my zprostředkovali vůli správným způsobem. In order to, when we come to this point of this trigger, k tomu, aby když my přicházíme k této pointě toho in the small split of a moment, a malý kousek toho momentu, that we choose differently, který my si vybíráme jinak, rozdělně, and that we start changing our habits. A že my začneme měnit naše návyky. So let me draw the last step. Takže pojďme si namalovat poslední krok. I'll put this a little bit back again. So what does our person need to understand? Takže čemu náš člověk musí porozumět? What subject is key for us? Jaký předmět je klíčový pro nás? What we need to understand as persons. Čemu my musíme porozumět jako lidé? We have the will here, and the will is part of what study? My máme vůli tady a ta vůle je složená z jakých studií? The nature of man. Přirozenost člověka. Nature of man. So we have the nature of man. Takže my máme tu přirozenost člověka, who helps us to understand or brings us to this point where that we see the importance of the will. A ta přirozenost člověka nás přináší sem, kde nám to pomáhá porozumět té vůli. And the will is key in order to change our habits. A ta vůle je klíčová k tomu, abychom změnili naše návyky. We need to understand how habits work. My musíme porozumět tomu, jak návyky fungují. And how our character is influenced. A jak náš charakter nás ovlivňuje. In order to know, or in order to have different character. Tomu, abychom věděli. To have a different character. A abychom mohli mít jiný charakter. In order to have this new heart. K tomu, abychom mohli mít toto nové srdce. When you have this new heart. Když máte toto nové srdce. And you're spotless. A jste bez skvrny. God will give you what? Bůh vám dá co?
when you cannot be moved anymore, když už nemůžete být posunutí více, when you're settled into truth, když jste usazení v pravdě, what do you receive? co získáte? Forehead of it, the seal of God. Znamení So in here we have the seal. zapečetění Boha. Tu pečeť Boží. We summarize and then we close. Takže my to shrneme a pak zavřeme to. The lines teach us, or parable methodology teaches us how heaven will be like. Linie nás učí, nebo podobenská metodologie nás učí, že nebe As bude God's jako... people, we desire to go to heaven. Když my jako lidé se rozhodneme jít do nebe, But how often do we fail to put this desire into practice? ale jak často my neuspíváme v tom dávat tuto touhu do praxe, do praxe. But there is a special need for the church of Ephesus Je to tady ta speciální potřeba církve Efesus, that we understand and can live up to that expectation. že my můžeme porozumět a žít tomuto očekávání. That we not just preach, Že nebudeme jenom kázat, but that we also live. ale že také budeme žít. That we are a living testimony. Že my jsme žijící svědectví. That's the best witness we can give to the Levites and Nethinims. To je ten nejlepší svědek pro Levité a Netinejce. We need a new heart. My potřebujeme nové srdce. The new heart is new, a new mind, new purposes, and new motives. To nové srdce je nová mysl, nové cíle, nové motivy. It's a change of character. Je to změna charakteru. The sign thereof is a changed life. To znamená, That means we need to change our habits. A to znamená, že my musíme změnit naše návyky. We need to self-analyze. My musíme prozkoumávat sebe sami. And we need to get to know our willpower. A my musíme porozumět naší vůli. And the start of this journey was the study of the nature of man. A začátek této cesty je studium přirozenosti člověka. And I think this what we just did is essential. Já si myslím, že toto, co jsme právě dělali, je nezbytné. Useful tools to bring the message into your practical life. Použitelné pomůcky, abychom přinesli to poselství do našich životů. But all of this would be nothing. Ale všechno toto by bylo ničím. If we don't have what? Pokud bychom neměli co. What question is open? Jaká otázka je otevřená? What is not clarified? Co není jasné? What are you supposed to change into? Do čeho byste se měli změnit? Na co We're talking about character change. My jsme mluvili o té změně charakteru. We talk about how important it is. Mluvili jsme o tom, jak důležité to je. We're talking about the tools, how to do it. Mluvili jsme o pomůckách, jak to dělat. But we don't talk about what should our character look like. Ale my nemluvíme o tom, jak náš charakter by měl vypadat. And how do I know to change into what? A jak bych měla vědět, aby se změnila k čemu? And that's part 2 for tomorrow. Nebo na co? A to je část 2 a tím se budeme zabývat zítra. So today we talked about how. Takže dnes my jsme mluvili o tom, jak. And tomorrow we'll talk about into what. How A zítra change into what. my budeme mluvit o tom, jak se změnit na co. And I'm just addressing the chat. A já jenom chci se zabývat teďka tím To say that we change into Christ likeness or character. To říci,
že se měníme na Kristovu podobu nebo na Krista, is too easy and simple. tak to je příliš jednoduché a jednoduché. As members of this movement, we should have a broader explanation. A jako členové tohoto hnutí my bychom měli mít širší vysvětlení. Let's close with a word of prayer. Pojďme uzavřít modlitbou. Dear Lord, Drahý Pane, thank you that we can gather here together across the world. děkujeme ti, že se tu můžeme setkat skrze vlastně v celém světě And that we can review how you've led us. a že si můžeme zopakovat, jak jsi nás vedl. Lord, we thank you that you've been with this movement at every step. Děkujeme ti, že jsi v tomto hnutí v každém kroku And that at every step there was perfectness. a že v každém kroku tu byla perfekce. As we have still these moments of hiding, Jak my stále máme tyto momenty, kde se schováváme, the last moments of preparations, ty poslední momenty přípravy, we ask you that everyone will take a special effort to put these truths into their tak my se practical modlíme, life. aby lidé a všichni byli schopni dát tyto pravdy do praktických životů. We thank you for that. My ti za toto děkujeme. In Jesus' name, V Ježíšově jméně. amen. Amen. Thank you so much, Tamina. We really look forward to part 2 tomorrow morning. Děkujeme, Tamino. Opravdu se těšíme na druhou část zítra. We will return in 10 minutes for a special item. My se and vrátíme za 10 for minut our next study with Elder pro Tess. speciální And if I could ask Jacoby, věc a pak could you pro please studium starší make yourself test. known to us on Zoom? Thank you. Děkujeme. Bringing the wonders back again into the fold of my Redeemer. Jesus the Lamb for sinners slain, seeking the lost and pointing to Jesus, so that we can hearts and our soul, leading them forth in Christ of salvation, showing the path to life evermore. Going afar, afar along the mountain, bringing the wonders back again into the fold of my Redeemer. Jesus the Lamb for sinners slain. The Son will go on missions of mercy, following Christ from day to day, cheering the faint and praising the fallen, fighting the lost to Jesus the way. Going afar, afar upon the mountain, bringing the wonders back again into the fold of
the fall.